Ale já použiju titulek, co jsem viděl někde na internetu. To je dobrý zdroj. <laughs> uh, Warren Buffett řekl, že by si nekoupil bitcoin ani za 25 dolarů. Ani všechny bitcoiny za 25 dolarů. Kde je ta hodnota? V jeho Smulano. Teda? Kde je ta jeho hodnota, teda? A já nevím, jako hodnota, hodnota. My jsme jako v ekonomii přišli už asi před 150 lety na myšlenku, která vypadá, že je asi nejrozumější ze všech těch různých alternativ, které jsme měli, že nedává žádný smysl mluvit o rozdílu mezi nějakou hodnotou a tržní cenou a hledat nějakou reálnou hodnotu, vnitřní hodnotu. Prostě tady je nabídka poptávka, tady je cena hmm. a nazdar. A jako hmm. když někdo tvrdí, a to je nafouknutý, protože reálná hodnota je někde jinde, tak jako tak jo, možná pro tebe, hmm. ale jako pro ostatní ne. Půjde to dolů, dobře, jak jako na to sáď. A to, to jako hmm. reálná hodnota, vnitřní hodnota, nevíc, takového, to, je to je úplně nesmysl. A ten koncept pravděpodobně stojí za to úplně zahodit, protože to nedává smysl u ničeho. A, a, a možná to právě jako do hezky zase dokázalo otevřít tu debatu Bitcoin, protože jako zjevně nějakou hodnotu pro spoustu lidí má, ale jako vnitřní hodnota, co to je, dá se do toho kousnout, nedá. Hm. A něco jiného potom je. A na, druhou, stranu, tomu Buffettovi je 90 let jo, a má asi nějaké zkušenosti v tom oboru. Jo, to te... říkám, jako, proč to říká. Ale tak on má zkušenosti v oboru, v kterém jsem vůbec jako se neodvážil. Jako říct ani slovo, jako Jarda Brichta by vzhlížel k Warrenovi Buffettovi, kdyby se tady vlastně bavil o akcích, hmm. a, ale tady já mám pocit, že on na to právě nahlíží jako na akci a pohledem vlastně akciovým to hmm. fakt jako je k ničemu. A, hmm. to nemá to žádný výnosy a lidi si to řadí do toho svého portfolia vedle akcí hmm. a mají v podstatě to samé, co můžu získat na nějaké akci, akorát ještě s tím rizikem toho, že to je celý jako divoký západ, mají to u nějakých jako třetích stran přes nějaké bitcoinové deriváty, který můžou někde vypařit úplně nesmyslně. A tam to je prostě úplně nesmysl a chápu, že v jeho případě bych to do toho portfolia za těch 25 dolarů nezařadil. Ale pokud to používáš pankově, takže to máš u sebe, máš to v trezoru, přecházíš hranice zemí, které jsou jako tak zavřený před jakýmkoliv kapitálem a ty si nosíš v hlavě myšlenku na hromady peněz a nemůže tě nikdo zastavit. Ty můžeš dělat s něčím něco, kde tě nemůže nikdo zastavit. Je něco novýho? Něco, co... Možná nemá hodnotu pro nás, který žijeme v krásném, bohatém, svobodném světě zatím, hmm. ale, ale jako velká část světa ne. A pro nás taky není úplně jako vložený, že to bude navždycky. Takže jako v tom punkovém to má smysl neuvěřitelný. To je poprvé v životě, co já vlastně nějakou digitální informaci a mám jenom já a nikdo jiný, a nikdo jiný mi nikdy vzít nemůže. To samo o sobě je prostě fascinující. Hmm. A, a já nevím, jako to má hodnotu pro ostatní lidi, pro mě jako velkou. A těch lidí v tom současném světě, který se víc digitalizuje, bude asi možná přibývat a tu hodnotu tomu bude dávat. Ve světě, který ztrácí soukromí jako každou minutu, si myslím, že vlastně bude čím dál tím víc lidí a nemusí to být většina, nemusí to být jako masa, ale budou lidi, kteří si to budou vážit a budou mm. mít poptávku po něčem, co jim to zajistí. Mm. Já nevím, jestli to má být jako za 60 tisíc nebo teď za 20, nebo kolik to stojí, ale, ale jako za 25 asi ne. Mm. Já bych si za 20 bych jsem si koupil všechny. <laughs> <laughs> No teďka neberte mikrák, ani, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. No, jasný. Tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat, anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškeré podcastové platformy lavi na mě. Veškerý podcastové platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vašklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Hlavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Ale, skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco?